Bůh je má. Amen. Lidi, kteří slyší od něj, kteří přijímají, kteří vnímají, kteří mají ten šestý smysl a kteří běží s ním, kteří běží ten Pavel, řekne, já běžím ten závod, já běžím ten běh. A prostě víru jsem zachoval, běh jsem dokonal. Jsem si udržel, nezbláznil jsem se z toho, co mi všechno dělali a co jsem zažil. Nepřišel jsem o rozum, zachoval jsem si zdravý rozum, to tam neříká. Ale říká, zachoval jsem si víru a dokončil jsem ten běh. Amen. A dokud prostě Bůh to nedokončí, Bůh řekl, já všechno, co jsem ve vás začal, to taky dokončím. Dokud Bůh to nedokončí, tak to není hotové. A my potřebujeme stát. My potřebujeme v tom být a projít tím. Amen. A to je ten lid sem i tam. My jsme dnes v Šluknově. Zítra já budu ráno v Jihlavě. Odpoledne v Blansku. Sem i tam chodící. Večer kromě říži. Večer kromě říži. Lid sem i tam chodící. Řekni rozsývající. Rozsývající. Drahé símě. Ty máš svoje pole k rozsývání. Já mám svoje pole. A jednoho dne budem stát před ním. Amen. A on řekne, buď si můj, anebo nejsi můj. Protože moje ovce slyší můj hlas. A dělají to, co já jim říkám, a dělají to tak, jak jim já to říkám. A to je to, co David dělal. David prostě se ptal Pána, ptal se ho znovu prostě. Někteří lidi přijmou určitý, to vidíte v církvi, přijmou určitou úroveň života jakoby s Bohem, jsou znovu zrození, začnou mluvit v jazycích a to jim stačí. Ale Bohu to nestačí. Bůh chce tebe. Bůh chce to nový. Bůh chce nové věci. Bůh chce ten nový dach tvůj. To jsme nečetli, ale Efeským 3 říká, abys chytil, abys zachytil, jaká je, protože to je to vnitřní pomazání, jaká je jeho láska, šířka, výška, hloubka jeho lásky. Protože on to dělá z lásky, že ti řekne, jeď, jdi dál, jeď tam. A to je ten tichý hlas, Izaiáš, když jsme měli, tak to můžeme všechno říct, Izaiáš 30 říká, hlas ze zadu škoucí, jdi po této cestě a nechvíli se napravo ani nalevo. On k tobě mluví, on ti svědčí, on k tobě mluví a vede tě. To jsou synové Boží, kteří bývají vedení Duchem Svatým. Římanům 8:14. Bývají vedení Duchem. Ty a já jsme vedení a máme být víc vedení. Ve skutečnosti, kdyby jsme byli 100% vedení, tak už jsou všichni spasení dnes. Možná. Ale potřebujeme být víc vedení. Amen. Být citlivý a vejít, vcházet do těch. Pane, ti děkujeme za tento čas, za tuto chvíli, za tu dimenzi, kterou nám tady dáváš. To není člověka, to není těla, to není z těla, to není lidská věc, Pane. A my ti děkujeme, že to, co ty naplánuješ, to, co ty začínáš, to taky dokončíš. My ti děkujeme za tuto konferenci, za tento počin a za tuto atmosféru tvého svatého ducha. A já ti děkuju za každého, kdo má touhu, Pane, že to je ta kvalita dospět. Kdo má touhu, kdo touží jít dál, kdo touží doběhnout ten běh, kdo touží slyšet tvůj hlas, kdo touží nejenom ho slyšet, ale já jsme četli v Deuteronomu, poslechnout, ostříhat, zná pozorovat ty slova, které on ti říká. Pozorovat je do té míry, že je uděláš, že je uskutečníš, že naplníš to, co on dává. A některý z toho můžeme naplnit teď, hned, a některý v tobě jsou roky. A ty jenom pozoruješ. A nemáš šanci to naplnit. Ale přichází doba, kdy se to otevře. A kdy to budeš moct udělat.
Čiže to budeš môcť udelať. Kela mašandaj. Amen. Poďme na kolena na chvíli. Manke tiki mašamba kabala mašambre kemo momo šambra kela labra di lombra gamba šanda hembra di doja sigi di bogada ragandai hembra gadi lolo po šambre di gea hembra gabala reda di dodo soko hela laka šatane kolo la basadai. Ja, Pane, my spoleháme na tebe. My spoleháme na tebe, urujeme svoje srdce na tebe, Pane. A očisti nás od každého hříchu, Pane. Očisti nás od každé nepravosti, očisti nás od každé tvrdosti. Vezmi, Pane, obřeš naše srdce. My ti dáváme svoje srdce, aby si jednal s náma, Pane. Aby jsi nás obnažil znovu, aby jsi nás očistil, aby jsi nás učinil citlivýma na tebe, Pane. Odpusť nám, že jsme tě možná slyšeli, ale neposlouchali, Pane. Že jsme tě nenásledovali, Pane. Že jsme tě nenásledovali tak blízko, aby jsme tě slyšeli, Pane. Tak konkrétně, že všechno bylo zabalené v tom našem životě a v tom našem způsobu uvažování, jenom materiálním uvažování, jenom co budu jíst a co budu pít a co si obleču. Vezmi ode mě strach, řekni to Bohu, vezmi ode mě strach. Vezmi ode mě strach z budoucnosti. Vezmi ode mě strach z nedostatku. Vysvobodně z toho ponoření do strachu. Já odmítám obavy. Obavy jsou démoni. Já odmítám obavy. Tam jednou řekl, Evropa je sevřena obavama. Je jakoby ubíjena obavama. Pane, my odmítáme každou obavu. Já odmítám každou obavu. Já se pokořuju. Já se pokořuju. Já se poddávám pod tvoji mocnou ruku. Já ti dávám svůj život. Já ti dávám své srdce. Haleluj. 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 Teď pojďme stát a řekni, Pane, já přijímám smělost. Ducha svatého. Na svůj život. Královské pomazání. Třetí pomazání. Pomazání k dobývání. Pomazání k zabírání území. K tomu, k čemu jsi mě povolal. Abych udělal to, co mám udělat. Se svým životem. Abych použil ty dary a hřivny, které jsi mi svěřil, tak, jak mám, abych vzal tu milost. Jak Pavel řekl, milosti jsem to, co jsem. Aby nebyla nadarmo. Aby milost nebyla vyprázdněna nadarmo. Se zmocňuji milosti. A já vyznávám, že budu vedený tvým Duchem Svatým. Že budu slyšet tvůj hlas. A že budu být tam, kde mám být. Na správnou chvíli. Na správném místě. Se správnýma lidma. A ti děkuji za tvoje vedení, Duchu Svatý. A zvedni své ruce k Pánu. Kampalama, šandalalama, pojďme se modlit, jak si jsi chvíli. Manke, díky, mala, lama, sámka, hele, jeme, gyti. Hybra, baba, lama, modli se na vás. Hybra, kama, lada, keso, mama, mani, didi, jala, lada. Hybra, kami, didi, dia, šombra, kama, lady, dia, lama. Holy mama mana day, so what go, le baba ya, ha ya ra ra day. So la baba bandai, she de kembo lo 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 l
takového smutku ti dává ducha smělosti. Právě teď. Právě teď. Právě teď. Svatý je tady. Každý strach musí odejít, každá nesmělost musí odejít, každá stisněnost musí odejít, sklíčenost, útla. Beznaděj musí odejít, beznaděj, jmenuji. Duch víry a smělosti. Duch tvojí víry. Přijímáme. Žádný strach, žádné limity, žádné omezení. A děkuji za tvoje operace, tady na tom místě právě teď. Skalpel Ducha Svatého to dělá v tobě. Nestane se, co se děje kolem, zavři oči a přijme, zavři oči a přijme. Pérka dala, má to golo. Si potřebuješ se smát, začni se smát. Si potřebuješ brečet, začni brečet, jenom dovol Duchu Svatému, aby udělal to, co má udělat. Hej! Bohu, pomazání Ducha Svatého pro to, co máš žít do budoucnosti. Pro tvoji budoucnost to je. Kdo z vás věříte ve svoji budoucnost? Světlo budoucnost. Ale? Světlo. Ježíš